Ahojte lidi, já vás zdravím nějak u dalšího vlogu po dlouhé době. Nacházím se tam v Dobrčicích, mám tady s sebou svoji malou pomocnici, takže z ní uvidíte určitě videa. Máme teda venku neuvěřitelných 29 stupňů. Tak, tady mají sorky takhle ledničku. A samozřejmě už na mě kouká svačinka. Tak, skrytá reklama. No, takže jsme takhle v Dobrčicích. Zase s desítkou, mi pan Pajs si sednul takovýhle háje. Tak. Tak. Jedno pivo. No, autobus máme tamhle. Máme tady nějaký pobyt. Jsem přijel docela brzo. Tady ještě 7 minut pobyt. No, tamhle mají dětské hřiště. Chtěl jsem natočit něco v Korozlukách, ale všude samý známej. Znáte to, nevím, jak to tady bude vypadat z té kamery potom. Tohle to natáčím na mobil. Jinak, v pátek mám teda 3.5. Odpolední, takže mě potkáte ve městě, kdo jste z Mostu nebo z okolí, tak jezdím 5 ve městě. Takže asi tak. Čauky znova. Na zdraví. Jo, přátelé, řízení je věčná, no. Jo, pořád jsem v Dobrčicích. Jo, vesnička, tam mám autobus. Takhle v podstatě, dá se říct, řidiči tráví přestávku. Bohužel je tady jenom 8 minut. Nebo spíš 5, ale tím, že jezdím mouchy. Ale tím, že jezdím moc rychle, tak jsem tu brzo. No. Teplo je pořádný, ne že ne. No, takže teď dojedu na nádraží, mám tam nějakou pauzu. Pak pojedu zpátky. Vlastně nějakých 24 minut tam mám. Jo, měl bych si koupit selfiečko, bolí mě ruka. No, takže si užijte teplý dny. Je to slunečný. No, je to hezký, ale je horko, no. Jak jsem říkal, v pátek mám 5 zvolna. Což je fajn, já se zkusím. No, takže mám 5 zvolna. Tam nebudu celý, to je nevadí. No, takže se vyplatí, já se jenom podívám. Ještě máme 3 minuty nějaký. Takže já si tady odpočinu, no, a pojedu zpátky do Mostu. Uvidíme, co ta autokamera, jak to bude snímat, jak to uvidíte. Nebo neuvidíte. Jo, jinak nemám dioptrický brýle, protože mám sluneční. Vypadám nějak jak moucha cece, ale to je jedno. Čeho to splnilo. No, takže já tady pojedu půl zpátky k autobusu a něco ještě natočím, nějaký vlogy dáme. Tak se zatím mějte. Takže jsme v Obrnicích, máme 8 minut. Natáčím to pro vás, jak jsem říkal, video z nový kamery, zkusíme celodenní video, takhle z linky, jednou odpolední směnu, tím tu desítku završím, páč, už mě to nějak nebaví natáčet, teď co jezdím to pořád dokola, takže natočím na desítce něco, až to bude zajímavý zase. Jinak, co mě teď aktuálně trápí, je pil, ne, že bych byl alergik, ale
Všude je pil, jo, přístrojovka, sedačky, všechno je od pilu, prostě jak řepka a tohleto, tak všechno je od pilu, samozřejmě horko, takže jsem celý ulepený, spocený. Jo, žádný med. Teď teda stojím 10 minut v obrnicích. Jo, tím mám to takhle, tady je teplárna. Tam je taková zastávka. Zastávka, no teď je tady už relativní klid. Jo, tady to je silnice do Korozluk. Do Korozluk, jo, takže tady stojím takhle na točně. Na točně, no. Jako, autobus je relativně čistý. Jo, to zase musím nechat, že autobus je čistý, ale teda kromě toho čelního skla, to musím umýt ještě. To musím ještě umýt, jo, ale jak si podívejte na přístrojovku. Jo, všechno odpil. Prakticky úplně všechno. Jo, v kabině to je tady nedýchatelno. Jo, koukejte, všechno takhle krásný vrstvy pilu. Jo, takže kdo je alergik, astmatik, úplně úžasná věc. Jo, takže mám ještě ta 6 minut, tak jsem říkal, no. Nemám ani nic, o čem bych mluvil. Jo, není nic, o čem bych mluvil, a tapu ven, protože jinak tady hebnu. Jo, není nic, o čem bych mluvil. Nemám o čem povídat ani. Jo, přece jenom je to pořád dokola, no. Stává linka je pořád dokola. Pátek teda akorát je teda změna, to budu mít tu třetí pětku. Odpolední, takže to určitě něco natočím. Nějaký ten vlodíček. Nějaký ten vlog určitě natočím, no a zbytek není co, no, nemám ani s váma co povídat, spíš tak informativně, chtěl bych dělat každý měsíc livestreamy, aspoň do měsíce jeden livestream. Jo, páč odběratelé stoupají, to jsem rád, to mě baví, jo, proto tu práci dělám, jo, proto to natáčím. Páč, kdybych, řeknu to blbě, si mě natáče práci sám pro sebe, tak to je zbytečný. Jo, kamerka je nějak, takhle to vypadá. Jo, ta kamerka, no. Nic extra. Ještě plánuju koupit teda kameru za sebe, kdybyste viděli něco do kabiny, ale taky tu kameru nebudu tahat tak často, protože jak jezdím nastálo tu jednu linku, tak je to o ničem. Hlavně teda, proč jsem kupoval tu kameru takhle dopředu? Tu jsem kupoval z toho důvodu, jednak aby ty videa nebyly přes mobil, protože já potřebuji mít mobil aktivní a ne ho mít za sklem. A potom akt 2 je, že tady jsou ústí cesty a je to trošku ochrana řidičů. Já tu autokameru doporučuju, protože když vidíte, jaký blbci jezdí na silnicích, ať mají bavoráka, škodovku, Mercedesa, Felici, je to úplně jedno. Jo, vždycky se říkalo, že nejhorší řidiči jsou řidiči bavoráků, Audin, Mercedesů a těchto těch značek, těch rádoby luxusnějších značek. Jo, dneska je to úplně jedno. Jo, byť příklad dneska za všechny, tady v Obrnicích u školy přijel řidič, blinker jsem dal, on zpomalil, já jsem byl, že pojedu ze zastávky, on na mě začal troubit, začal na mě řvat debile, jo, a tohleto, jo, uvidíte to potom v té celodenní směny, jo, i lidi, není to úplně snadná práce, děláte s lidma. Jo, takže pokud se někdo rozhodujete dělat autobusáka, počítejte s tím, že je to práce s lidma, práce náročná. Psychicky, fyzicky ani tak ne, ale psychicky jo. Jo, pokud jste zvyklí spát do 11 dopoledne, zapomeňte. Určitě ne. Jo, vstávačka ve 2, ve 3 ráno.
No, já dělám už jenom stálý odpolední, takže mi to tak nějak nepřijde, ale... Ale no... Takže to by bylo asi z tohoto toho vlogu všechno, fakt nemám o čem natáčet. Jo, takže ty listy mi určitě budou vždycky nějaký ten vlog, určitě bude vlog z té pětky, to určitě jo, tak když se dostanu na nějakou jinou linku, tak určitě něco natočím. A jinak... Jinak nemám co no, říkat. Už to asi nám je řve. Tam stejně nikdo není. A umíte se přesvědčit, že tam fakt nikdo není. Jo, jinak prosím vás, pokud jezdíte na kolech po silnici, buďte tak laskaví, vypadněte z té silnice pryč. Opravdu uhněte někam na stranu, když vidíte, že někdo jede, zmizte tam odtaď. Teďka dneska jsem málem jsem dal 4 cyklisty jenom kvůli tomu, že jedou jako blbci. Jo, zákon nám, řidičům, ukládá jezdit od vás 1,5 metru. Jo, a fakt to skoro nikdo nedodržuje. Jo, a já abych tady jezdil jak po tento, nebaví mě to. Jo, fakt radši uhněte. Fakt jako cyklisti uhněte někam, nepřekážejte. Fakt jste na té silnici na obtíž, máte cyklostezky, to sami jako ve městě. Ticho. Jo, pokud tam je vyhrazený cyklopruh pro vás, využijte ho, jeďte tam tudy. Jo, já říkám, já jsem úplně nešťastný, ty, když vás vidím na těchto těchto. Není to o tom, že bych si stěžoval, ale vadí mi to. Jo, jednak riskuju papíry. Zatím to policajti nějak extra nekontrolují, ale až začnou, tak bude problém. Jo, takže určitě takhle. Jo, já vím, že na cyklisty, kamionáky, to je nahlížený blbě, ale... Asi se to jinak nezmění. Jo, zkuste aspoň se snažte uhnout. Jo, jenom když uhnete, zastavíte někde na krajnici, my budeme rádi. Uhnete někam do nějakého bezpečného místa, necháte nás projet, budeme pokračovat, super. Jasně, když musíte přejet po nějaký silnici, je to dobrý, jo, ale jinak... Jinak prosím vás, ne. Tak mě se nachýlil čas odjezdu, takže já teda jedu. Já doufám, že jsem vás nějak moc některý nenaštval tímhletím. Takže se mějte, já vám děkuju za zhlídnutí, za lajky, za odběry, moc si toho vážím a u pátečního vlogu se na vás budu těšit. Tak se mějte, ahoj.